Jsem léčivá voda z Teplic. Tisíce let jsem vstřebávala teplotu zemského jádra, vysoký obsah minerálů a stopových prvků, abych pečovala o vaše záda, svaly a klouby. Důvěřujte mi a prožijte se mnou změnu. Nejsem obyčejná, jsem termální. Termální voda z lázní Teplice v Čechách. Vaše cesta k dlouhověkosti a kondici.